Kapitola 10. Kabeza de vaka. Když jsem toho rána opouštěla svůj pokoj podruhé, bylo 9 hodin. Na krku jsem měla zavěšený kožený váček a do něj jsem si dala plánek, klíček a kapesní nůž. Matka mi při svém příjezdu na pohřeb přivezla svetr, který jsem si uvázala kolem pasu. Nic jiného jsem si sebou nevzala, protože jsem počítala s tím, že se za pár hodin vrátím. Po příchodu do knihovny jsem vytáhla plánek a hledala vhodné místo, kde začít. Bylo to však mnohem složitější, než jsem čekala. Na plánku byly totiž zaznamenány jen klikaté uličky, ale nikde jsem neviděla vyznačené dveře, stěny nebo okna. Ze svého místa jsem nemohla vidět, jak celá rozlehlá místnost vypadá. Bylo mi jen jasné, že hora na plánku musí být u některého z rohů. Připadalo mi zvláštní, že Grayson na první pohled poznal, čeho se plánek týká. Ale pak mi došlo, že tráví v knihovně každý den už spoustu let a těmi uličkami prošel nejmín 1000krát. Já jsem se tam dostala jen na pár dní v roce a byla jsem naprosto zmatená. Pokaždé, když jsem se vydala některou klikatou uličkou mezi regály, která mi připomínala tu na plánku, ukázalo se, že jde o úplně jinou. Jako by se plánek pořád měnil. Otáčela jsem jím, začínala u různých stěn a vchodů, ale pohybovala jsem se stále v bludném kruhu. Po hodině jsem se vypravila do Graysonovy dílny, aby ho požádala, jestli by se mnou nezašel do kuchyně. Hrbil se nad krásnou zelenožlutou knížkou a zlatou barvou dokresloval poškozená místa na deskách. Zakručelo mi v břiše a Grayson zvedl hlavu. Zrovna jsem na to taky myslel, zazubil se, a společně jsme pak prošli halou. V kuchyni jsme sem tam prohodili slovo, ale většinu času jsme seděli mlčky, popíjeli chladné mléko a jedli žemle s jahodovým džemem. Potom jsem vytáhla plánek a rozložila jej na stole. Schválně, jestli poznáš, kde je na tomto nákresu moje oblíbené křeslo, řekla jsem s nadějí, že se dozvím něco, co mi pomůže hledat dál. Postrčila jsem plánek ke Graysonovi a ten se na něj zamyšleně zadíval. Nejdřív to vypadalo, že s tím má stejné potíže jako já, ale pak povytáhl obočí. Zabodl ukazováček upatlaný od zavařeniny na místo, kde se domníval, že stojí moje křeslo. A plánek ušpinil. Hned se omluvil, ale mě to nevadilo. Udělal totiž ohromnou červenou tečku přesně vedle hory. Konečně jsem to viděla. Všechno na plánku sedělo. Uvědomila jsem si, kde se nachází Graysonova pracovna a kde jsou dveře, okna a klikaté uličky mezi policemi. Dávalo to smysl. Grayson zpátky do práce nijak nespěchal. A chystal se spořádat ještě slušnou dávku žemlí, což jsem přivítala. Díky za společnost, Graysone, zamumlala jsem. Zastavím se za tebou později. Vstala jsem. Několik dní teď budu mít práci, takže kdybys mě neviděl, nedělej si starosti, dodala jsem. Pokýval hlavou. A já jsem vyšla z kuchyně. Tak se mi to líbilo.
Celá léta, co jsme přijížděli do Bridevelu, otce nikdy nenapadlo prověřit, jestli na mě Grayson opravdu dohlíží. Pokud musel na pár dní odjet, vždycky ho požádal, aby se o mě postaral, a Grayson to ochotně přislíbil. Až na to, že proto nic neudělal. Najdu ho přece v knihovně, nebo taky ne. Když jsem se celý den neukázala, nijak mu to nevadilo. Konec konců, jak daleko bych asi mohla jít. Běžela jsem do knihovny a prokličkovala mezi regály. Jak jsem zahýbala kolem jednoho hodně ostrého rohu, narazila jsem ramenem do police a málem schodila na zem celou řadu knih. Sklidnila jsem roztřesený regál a spěchala dál. Tentokrát už jen rázným krokem. Za chvíli jsem stála před svým oblíbeným starým křeslem. Za oknem seděl sokol a když jsem se objevila, neodletěl. Na křesle se rozvalovali oba kocouři a bedlivě mě pozorovali. Bylo zvláštní, že všichni tři byli ve střehu a sledovali každý můj pohyb. Začala jsem prohmatávat stěnu a parapet a potom police s knížkami blízko křesla. Pečlivě jsem osahala každý růžek i prohlubeň a vytahala spoustu knížek, které jsem si už předtím prohlédla. Doufala jsem, že některá z nich třeba otevře tajnou chodbu nebo odhalí skrytý poklad. Zakrátko se vedle mě tyčily vratké sloupy naskládaných knih. Rozvířila jsem spoustu prachu, ale nic zajímavého jsem neobjevila. Jen kocouři se mezi těmi kupami knížek vesele honili. Vrátila jsem tedy všechny knihy na místo a unaveně i zklamaně klesla do křesla. Ohlédla jsem se přes rameno a uvědomila si, že křeslo se opírá o jedinou zeď, kterou jsem ještě neprozkoumala. Stala jsem a chtěla křeslo odtáhnout. Bylo těžké a zřejmě se s ním už dlouho nehýbalo. Musela jsem napřít veškerou sílu, abych je pomalu vysunula do místnosti. Jakmile bylo z cesty, pátravě jsem si prohlížela tmavohnědou dřevěnou stěnu. Přesně v místě, kde předtím stálo opěradlo křesla, jsem objevila malý zelený nákres hory. Přejela jsem po něm prsty a v jeho středu ucítila jamku, která nebyla navenek vidět. Vytáhla jsem z kapsy stříbrný klíček a chvíli jej podržela v rozechvělé dlani. Ohlédla jsem se přes rameno a zjistila, že kocouři se usadili na opěradlo křesla a pozorují mě. Dneska jste nějak strašně zvědaví, zahartusila jsem na ně. Přitom jsem si všimla, že sokol ještě pořád sedí za oknem. Stejně jako váš opeřený kamarád venku. Víte snad něco, co já ne? Dodala jsem, jako bych očekávala odpověď. Jenže všichni na mě jen zírali a sám zamňoukal. Znovu jsem nahmatala prohlubeň, zasunula do ní klíček a sledovala, jak vklouzl dovnitř. Potom jsem s ním otočila a zaslechla tiché cvaknutí. Hned jsem klíček vytáhla, uložila jej zpátky do koženého váčku a chvatně se rozhlédla, abych se ujistila, že mě nikdo neviděl. Jednou rukou jsem zatlačila do stěny a zvrzáním se pohnula deska velká asi 30x30 cm. Do obličeje mi zavanul chladný, zatuchlý vzduch. Ve světle knihovny jsem spatřila žebřík, který vedl dolů do tmy.
na přední příčce, na rezavém hřebíku, byla stará olejová lampa i s krabičkou zápalek. Dohlédla jsem jen na 6 příček žebříku a několik desítek centimetrů dřevěného obložení stěn. Zbytek byl ponořený ve smrtelně klidné černotě. Z těch malých dvířek se zvolna šířil studený vzduch, jako by jej vydechoval nějaký spící zmrzlý obr a páchl jako prašná cesta do Bridevelu, když po pořádném dešti nasákla vodou. Obrátila jsem se k polici napravo a zadívala se na názvy knížek ve výši svých očí. Vybrala jsem tu nejmenší v červených deskách s bílým nápisem na hřbetě. Dobrodružství na hranicích 10. města, napsal kdosi s divným jménem. Předtím jsem se s tím nikdy nesetkala. Otevřela jsem ten svazek, začetla se do první stránky a okamžitě mě zaujal odvážný námět příběhu. Cabeza de Vaca byl cestovatel, jenž opustil svůj domov v severním království během vlády 7. Grindala. Poté, co přežil hurikán u hory Laiten, zamířil k Velké Rokli, kde ho na celý týden uvěznila v jeskyni smečka vlků. Když to vlci konečně vzdali, hladový a vyčerpaný Cabeza pokračoval v cestě na zákeřné pole. Živil se tím, co našel. Pohyboval se mezi zvláštnostmi zákeřného pole, kterých byla spousta, a pátral po průchodu mlhou a cestě do mýtického 10. města. Jenže pokaždé, když se pokusil vstoupit do mlhy, zhoustla natolik, že stěží viděl ruce před obličejem. Takže se stalo, že kolik ní bloudil v tom neprůhledném příkrovu, ale opět se vynořil prakticky na stejném místě, odkud vyšel. Nakonec vzdal snahu najít 10. město a zamířil k hoře Norwood, kde sepsal své zážitky. Tato kniha je výčtem dobrodružství Cabezy de Vaca ve Velké Rokli, na zákeřném poli a v mlhách, které leží před 10. městem. Další kapitoly vyprávěly o de Vacově Rokli, o de Vacově roli ve vládě Severního království, o jeho pozdějších cestách a smrti. Zaklapla jsem knížku a chvíli ji držela v ruce. Nevedl si špatně, zamumlala jsem. Měla jsem ve zvyku takto s autory hovořit. Nějak mi tím připadali skutečnější. Do svých cest bys měl zahrnout ještě led na dno odporné černé šachty, dodala jsem. Přidržela jsem knížku nad otvorem a pustila ji do tmy. Padala o dost déle, než jsem čekala. Vzhledem k tomu, že jsem neměla matematické vzdělání, neuměla jsem spočítat čas, rychlost a vzdálenost. Podle svého nejlepšího odhadu jsem však umístila dno díry asi děsivých 10 metrů pod sebou. Bylo těžké si představit, co mě tam dole může čekat. Co když tam opravdu spí nějaký obr a čeká na chutnou mladou dámu, aby si zaplnil žaludek? Otočila jsem se a rozhlédla se po knihovně. Sokol za oknem zůstal, kocouři však zmizeli.
Přistoupila jsem k oknu a snažila se ptáka zaplašit. Mávala jsem rukama a dupala do podlahy, ale pořád klidně seděl a pozoroval každý můj pohyb. Vrátila jsem se tedy k otvoru, přikrčila se, natáhla ruku do tmy a z hřebíku vzala lampu. Sklo, které chránilo knot, bylo zaklíněné, takže jsem je musela odstranit silou. Navlhčila jsem knot olejem z nádobky a potom jsem zlomila dvě sirky a pak se mi podařilo tou třetí lampu rozsvítit. Potíž se světlem jsem vyřešila a tak jsem se vrátila k šachtě. Záhadný průvan pokračoval. Plamínek lampy se rozblikal a vrhal po stěnách mihotavé stíny. Přehodila jsem nohy přes okraj a nahmatala žebřík. Pak jsem prozkoumala otvor a prokrouzla jím. Levou rukou jsem se zachytila nejvyšší příčky žebříku. Druhou ruku jsem zavěsila lampu na starý rezavý žebřík. Zbývala poslední věc. Postarat se o to, aby nikdo nezjistil, kde jsem. Natáhla jsem se zpátky do knihovny, popadla nohu křesla a ze všech sil se je snažila přisunout co nejblíž ke zdi. Jakmile bylo na místě, zavřela jsem tajná dvířka, která zaklapla. Mechanismus se dal zevnitř ovládat celkem snadno. Pro jistotu jsem ale dvířka několikrát otevřela a zavřela. Pak jsem vzala lampu, zavěsila ji co nejníž a sestoupila k ní. To jsem opakovala tak dlouho, až jsem konečně stála na špinavé zemi 28 příček pod knihovnou. Pohled nahoru byl stejný, jako když jsem se dívala dolů. Po několika desítkách centimetrů se světlo ztrácelo v černočerné tmě. Ze tří stran mě obklopovaly stěny a západním směrem vedl tunel k horám. Knížka, kterou jsem hodila do šachty, mi ležela u nohou. Kabeza Devaka nepřistál v Jeruslavně. Zdálo se, že ničím knihy závratnou rychlostí. Vzala jsem knížku do ruky, oklepala z ní prach, naposledy pohlédla nahoru a hned na to vykročila na západ. Stěny byly vystužené prkny a mezi škvírami prosvítala hlína. Na zemi ležela vrstva prachu a špíny. Když jsem zahlédla staré stopy bot, rozbušilo se mi srdce a krátce jsem uvažovala o návratu. Znovu a znovu jsem si opakovala, že jsem v tunelu sama a po chvíli jsem se rozhodla pokračovat směrem k horám. Šířka ani výška tunelu se neměnila, ale cesta směrovala nečekaně strmě vzhůru. Po půl hodině asi za takovou dobu projdete rychlým krokem z jedné strany Bridevelu na druhou, se začala mírně stáčet doprava a potom se zase narovnala. Zakrátko jsem dorazila na konec. Přede mnou byla stěna a další žebřík. Nade mnou důvěrně známý černý prostor. Bála jsem se šplhat nahoru a představovala jsem si, jak se do mě zakousnou obrovy ostré zuby, až mu vlezu rovnou do tlamy. Byla jsem spocená a vystrašená, takže jsem se posadila do prachu u úpatí žebříku, abych si odpočinula. Hej, Kabezo, jak se máš? Oslovila jsem knížku v ruce. Cípem košile jsem si otřela spocené čelo a ohlédla se do tunelu zpátky k domovu.
Zažil jsi taky chvíle, kdy se zbál a myslel, že to nezvládneš? Sadím se, že ano. Určitě tě takové věci napadaly pořád. Nejlepší bude, když tě nechám tady, protože po zbytek cesty, která nejspíš skončí v tlamě nějakého hladového obra na vrcholu tohoto žebříku, už mi k ničemu nebudeš. Počkej. Počkej tady na mě. Jestli se vrátím, slibuji, že si o tobě všecko přečtu. Musela jsem mu nabídnout důvod k tomu, aby mě poslouchal. A byl to opravdu pozorný, i když poměrně nemluvný posluchač. Vstala jsem, prohlédla si žebřík a začala šplhat nahoru. Po 28 příčkách jsem narazila hlavou na prkno a vší silou se do něj opřela, abych je odstrčila. To bez jakéhokoliv varování odlétlo a mě oslepilo ostré světlo. Na hlavu a obličej mi napadaly drobné hrudky hlíny a prach. Málem jsem ztratila rovnováhu a zřítila se zpátky do díry. Lampa se mě nebezpečně rozhoupala v ruce a vylétla ven. Bylo tam ticho. Kromě zvuků, které jsem předtím slyšela jen z dálky. Ve větvích stromů šuměl lehký vánek, ptáci zpívali a chrastili keře. Byla jsem tak vyděšená, že jsem se krčila na žebříku a bála se vykouknout přes okraj. Opět jsem zvažovala, že se obrátím a poběžím zpátky. Nakonec jsem se rozhodla, že se podívám a jestli tam bude něco hrozného, co nejrychleji slezu dolů. Pomalu jsem se narovnala a vyhlédla ven. Ke svému ohromnému překvapení jsem kousek od otvoru viděla na kameni sedět sokola, který si mě prohlížel stejným způsobem, jako když jsem opouštěla knihovnu. Jsi opravdu docela malá, viď? Ozvalo se za mnou a já se rychle otočila. Na vyklopených padacích dveřích balancoval nejmenší muž, jakého jsem kdy viděla. Neměl snad víc než 60 cm. Měli pravdu, jsi pěkná mrška, pokračoval mužík. Padací dveře se vlivem větru pohupovaly a ten človíček je přidržoval. Kdyby zaklapli na své místo, praštili by mě do hlavy a srazili dolů jako kámen. Potřebuji, aby se rychle vylezla, zašvitořil. Už ty dveře dlouho neudržím. Kývl na sokola a ten zakřičel, zamával křídly a odletěl. Darius bude mít radost, že jsem tě našel, dodal muž. S trochou štěstí budeme v lese zítra odpoledne, jak doufal. Vylezla jsem z otvoru zmatená a nejistá, co dál. Ten člověk pustil padací dveře, které s bouchnutím dopadly na své místo. Zhora byly pokryté mechem a byl k ním připevněný dlouhý tenký provaz spletený z líka. Tady nemůžeme zůstat, dodal mužík. Musíme si pospíšit. Máme před sebou dost dlouhou cestu a pořádné stoupání. Přitom rázně vykročil směrem k horám. Protože jsem se nehýbala, s pohrdavým pohledem se otočil. No tak pojď, Alexo. Počkej, kdo jsi? Jak to, že znáš moje jméno? Vrať se. Volala jsem, ale šel dál. Takže jsem se musela rozběhnout, abych ho dohnala. Křikl na mě, aniž se zastavil. Jmenuji se Jipes. Žiju v horách a jsem tu proto, abych tě dovedl na domluvené místo. Nacházeli jsme se v uzavřeném trojúhelníku.
Po jedné straně jsme měli zdi kolem cesty z Bridevelu do Ladbury, na druhé z Bridevelu do Turlocku a poslední část ohraničovalo rozlehlé osamělé moře. Přímo přede mnou se tyčila hora Norwood a vyplňovala téměř veškerý prostor mezi hradbami a mořem. Ohlédla jsem se a všimla jsem si, že zdi se v dálce čím dál snižují. Překvapilo mě, jak působí bezvýznamně, jako by se krčily u úpatí mohutných hor. Za nimi se do dálky táhly temné hory se zlověstnými a zakázanými údolími, která nebyla z Bridevelu vůbec vidět. Otočila jsem se a znovu k horám pokračovala v chůzi. Čím víc jsme stoupali, tím mi připadaly vyšší a v slunci stále jasnější. Rozpínaly se do míst, která jsem nikdy nemohla ani zahlédnout. Zastavila jsem se a znovu se podívala k Bridevelu. Ležel přesně na rozhraní světla a stínu a cesty k němu připomínaly tříhlavého draka, rozdělujícího rozlehlou krajinu. Mělo to jistou symetrii, jako by každé okolní území tlačilo na hradby a snažilo se je strhnout. Jak jsem následovala toho malého človíčka, zaplavil mě zvláštní pocit rozjařenosti a zároveň strachu.